Takže ahojte lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si dáme 1v1 proti mému starýmu nejlepšímu kamarádovi, neboli Rubenovi. Takže dejte like a odběr a my jdeme rovnou na video. První kolo bylo takový do pohody. Vzali jsme si oba Piper a tady jsem zvítězil já. Tady jsem se trefil. Ale pak to šlo z ostra a otočil se trochu strany. Pak mě zabil znova. Takže to bylo kup. Pak jsem dostal znova, protože za Piper prostě neumím a nehraju. Že nakonec jsem prohrál, ale druhou hru jsme hráli Mac a tady jsme se pošťuchovali. Zabil jsem ho, teď jsme se pošťuchovali znova a vyhrál jsem za Mac. Teď jsem to srovnal a hrajem za Bibi. Takže tady jsem hrál za Bibi a jo, tak jsme se báli jakoby. Si dáme velký hit, no pak na mě začal to útočit. Tak jsem mu tam trochu nahitoval, zabil mě. A nakonec jsem tam dostával, jo, vlákanec. A nakonec jsem prohrál. Druhou hru jsme dali Dynamika. A Dynamika trochu umím, takže se mi šel líp. A nakonec jsem ho zapil. Takže tak. A jo, jinak dejte like a odběr, když se vám to video líbí. A jo, nakonec jsem to dal úplně easy, zase se hypercharge když tak, ale bylo to tak zbytečný. Třetí hru jsme si vzali Penny. Penny vybral on. Jo, za Penny jsem nikdy moc nehrál a vypadá to i podle toho, takže tak. Jo, takže tady jsme takhle bojovali. Dostával jsem tam flákanec, jednou jsem ho tady zabil. A tak no. Ale nakonec jsem vzal. OK. Další hru jsme hráli Colta. Jo, Colt mi docela šel, ale takže tak. Když jsem tam mal úděl vždycky, ale dostával, takže tak. To flakonec. A nechápu vůbec ideja. To je úplně v jiný dimenzi. Další kolo jsme šli Franka. Tam jsem ho úplně z něj udělal sekanou. Jo, bylo z něj kuřecí a vepřový máslo. Teda maso. A jo, dostal totální nakládečku, takzvaně. Takže tak. A nakonec jsem to i dal. Jo. Tady jsem ale užil, ale dostal. Tak jsem dostal já. Ale vyhrál jsem. A tohle mi napsal. Jo, a byl bych rád, kdybyste se napili do mýho klubu. A pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like a odběr